Takže čau lidi, tady on je samý tam vás u nového videa, dneska jsem společně s Jacobem, čau Jacob. Čau lidi, what's up? No a jak jste si všimli, tak to dneska tady máme fakt zvláštní hru. No a tady v téhle hře budeme mít asi za úkol, jako kdo je tady někde s tady tím autem. Vůbec nevím jako kam, prostě je to úplně šílená hra, tady máme prostě ruce, můžeme je ovládat. Jacob, otevři mi a rychle. Cože? Otevři mi, Jacob. To tady ten typek udělal. No tak mi otevři, prosím. Jo, díky. Tak, no já jako nevím, co, proč tady je ten typek s náma, prostě tady přijel jako za náma. Vůbec to neznáme, no to je jedno. No ty prostě to tady máš. Co? On mi to vzal! On ti to vzal. Počkej, já ho zastřelím. Počkej, Jacob. Tak pojď sem. Šmejda. Jo, mám ho. Zastřelil jsem ho. No, co chceš? Proč je tady tohle? No, to nevím, Jacob. Ale já jsem tady zabil toho typka. A dívej, já už ho zjít, já jsem ho vzal. Jak se střílí? Tak vyhodil jsem ho. Kvečko, Ečko, podle toho, jaké to máš ruce. Ale teď už tam nemáš náboje, pojď dovnitř. Zavřem tady. No. Tak, no a my musíme opravit to auto, jako nějak ho tady doplnit. Takže tady musíme nalít benzín, že jo? Takže vezmem tady benzín. Tak. Tady máme kanistr, no a počkej, ještě to nestartuj. Teď to plním, tak, naplnil jsem to, dám tady ten kanistr zpátky. A pusť mě tady, já chci řídit, Jiko, prosím. Nevím, jak vysednu, jo. Jaj. Tady jsou zuby. Já jsem to rozebral. Dobré. Left shift, ne. Jak se nasedává? Jo, takhle, jo, super. Jak se ty jde? Otevři mi. No, tak to je... Počkej, je tam vůbec motor? Je tam aha, motor? Aha, ono to jezdí na brambory. Aha, potato engine. No tak, to je fakt super auto toto. No ale, trunk. On jde! Jak jedeš? Nevím. Stoj! Jak jsi to rozjel? Ečko jsem zmačkal na tady to. Na co? Na tady tu sedačku, na to řidiče. No a mi to nejde. A pak co? BSD. No to mi nejde. Cože? A? Jak si to sakra rozjel? Já to fakt můžu řídit. Aha. No tak to je asi tvoje auto, tyjo, bych řekl. No. No tak to je jedno, tak hlavně, že máme nějaké auto. No ale no, jako naším cílem je to teď jako někde rozjet a někde dojet. Tak počkej, tak já si sednu tady na tu tvoji sedačku a jeď. Tak já někam jedu, no. No, tak jeď někam. No a tyjo, se zvědavit, co třeba tam bude, jestli tam bude nějaký shop, kde to můžeme vytunit, to auto bylo docela drsné, by se to mohli nějak vytunit. My jsme tam jako měli dát nějaký lepší engine místo potato engineu. No a počkej, tady je myslím jako něco, kde se počítá, kolik jsme, jo tady, touto 3 miles, jsme ujeli 3 míle. A tady si nějak dají získat peníze asi, ty jo, ale vůbec nevím jak. Jo, tady si nevím, můžeš kupovat věci. Tady si můžeš koupit kanon. Já jsem vystoupil dohle, ne. Super. No tak. No, trošku se zamotal. Ale mě furt zajímá. Dalo, Danny zombies. Proč to nemůžu řídit, sakra? Nebo zkus shift E. No jako mě to nejde i tak, když mám zkus shift E, ty jo. Nevím, co to s tím fakt jenom, já to můžu ovládat, no. To asi ty jenom můžeš ovládat, no, tak nevadí, tak dojď tam, dojď do toho. Proč jsi vystoupil? Ty, já? No. Já jsem v autě. Já ti tu nevidím. Já? Vidím, že jsi vystoupil. Nevadí hlavně, že jedem. No, nevadí, no, tak. Tak a Tesla. Tak to jezdí samo, no, tak máme tady Teslu, tyjo, Teslu, no, mají Cybertruck, to vypadá. A není třeba v těch garážích něco, protože tady je jakože hodně těch garáží. Tam jsou ostatní lidi, že jo, v těch garážích. Ne, to není garáž. Aha, ale tam nebylo nic, se mi vzdal. Aha. Nevadí, jedem dál. Jako tady jako nevypadá, že by něco bylo, Jacob, tyjo. A tak můžem to zjistit. A pust to radio, počkej, já pustím radio, stůj. Ok, stojím. Snažím se zastavit. No, nestojíš. Snažím se... Jaj, ty jsi mě odhodil. Stoj. Dobré, tak, Ečko, a počkej, radio. Chci nějak zapnout? Počkej. Jaj. Co se děje? Já nevím!
Jo, co to je? Dobré. Co se stalo? Vůbec nevím. A jak jsem to zapl. Jak jsem to zapl a nevím jako co s tím ty dělat. Škovičí to je, škovičí to strašně. Není tu nějaké dobré radio to. Indis, asi jsme dojeli. Jak to? Nemůžu to ovládat teď. O ne. O ne. Tak... No tak to je teda prekrání situace, tyjo. To je špatná situace, Jacob. Aj. No, tak to není vůbec dobré, tyjo. No tady vedle tebe. Ale no, jako já to vidím tak, že se respawnem, já dám reset charakter a zkusíme to znova. Yes. Zkusíme to znova. Tak, já tady mám nové auto. Já si tady mám auto. No a pojď ty za mnou, já ti dám ten invite. No tak to no, nevím, co s tím je. Tak jedině, že by se nějak zkusili najít, tyjo. No nevadí, já teďka si postavím jako tady svoje auto. Dám si tam benzín. A jo, tady, your car needs brambory, tyjo, a rybičku. And fuel to start. OK. Takže ono to tam asi z začátku není, bych řekl. Bo je? Je to tam, to jo? To je divné. No ale já to teďka musím natankovat, tyjo, to auto. A snad to pojede, takže já tady otevřu tady tu blbost. Musím vyhodit to palivo, tak otevřu to. A teďka, když vezmu to palivo, podle mě, tak by to mělo jít. Jo, jde to. Tak super, mám benzín a jako já zkusím za tebou nějak dojet, Jacob. No okej. Okay. Kde jsi, nebo můžeš to nějak popsat? No, jsem v baráku. No já jsem teď jako tady nějakou kapotu otevřel. Počkej, jestli mi to teď půjde, mě zajímá. Jo, jede mi to. Tak super, to bylo asi tím, že to nebylo moje auto, no. Tak, já si otevřu garáž a hele, vezmu si sebou jednu věc tady. Tak, fajně. Musím to udělat takhle teď. Takhle. Wow. Jsem nechtěl zrovna. Dám si ji tady vedle mě. No nedám, protože mi zmizla. Dobře, tady je. Sakra. Tak, mám ji u sebe. Tak, a teď jdu za Jacobem. Ty, proč? Proč jsi se prdnul, tyjo? No, dobré, to nebudu rozebírat, že jsem si teď jako pokadil auto, no. No, tady někde. Jsi to ty? Kde? Jo, čus. Kde? Tak jsem přijel vedle tebe. A jo, tady, čau. Čus. Čau. Jedem někam. No jedem. Já jsi ještě naboural, ale jsem nenaboural sám. Počkej, co stane, když se nabouram? Wow! Dobré, nic se nestalo. No nic, jedem to proskoumat. Už mám konečně svoje auto. Počkej, já tady mám jednu věc, ale... Ne, vůbec neskoušel je po mě střílat. Oh, já jsem tam naboural do stromu. A mě to zmizlo, stejně to zbraní. Je to zmizlo někde, nevím kam, no, tak to je jedno už. No ale já bych jako chtěl... Já bych zkusil vyjet ten kopec, hele. Ej, můžem. Mám nějaké penízky. Nemám to. Vím, jak se získali ty peníze. Ale lidi, to je každopádně úplně divná hra tady toto. To je se nejdivější hra v Robloxu, jako to ani upřímně nejde poznat, že tohle je Roblox, jako. Jedině ty stromy, jako ty vypadají tak trochu Robloxácky, ale jinak vůbec, třeba to auto, a i ta postavička, to třeba vůbec nejde poznat, že to je v Robloxu. Že to je určitě zajímavé, jako to jsem ještě neviděl takovou hru. No ale, tyjo, zajímá, co je tady za tím kopcem. To tady poušť. Tam je poušť? Jo, a jsou tady nějaké barvy, že to jsou věci, Ondis. Fakt? Věci, co to je? Oh, poušť, nice. Co je v tom baráku? Tady je mega moc věcí, to. Oh. No ukaž, co tu je. Pressure plate, no, tvoje hovinko. Konektor. Nazdár, vole. No, čau, Davo, my teď natačíme, počkej chviličku. Takže jde Kubičku, můžeš pak, jak dotočíte, přijít za náma na Discord? Ty vole. No. Kubičku, když budeš poctivě s náma pracovat, tak ti koupím někdy nějaký ten půk dobrý. Ty vole, no. Trošku častěji třeba, jo? Tak když tak to, tak když tak pak přijít za náma, jo? Zatím. Budeš, čau. No, Kubi, nechtěl bych. No.
No. Ondis, neuvěří, co mám na autě. O, ty máš bounty, cože? Co jsi získal? To tvoje auto, to vůbec, to asi, ježiš. Jaj, to tak trochu to uletělo na stříčky. Tak máš kabriolet, no, tak nevadí. Aha. Počkej, to je moje auto. Ty jsi udělal kabriolet, no tak mě to nevadí. Počkej, to nevypadá špatně, to já taky chci kabriolet. To jako nevadí, že jsem udělal kabriolet, vypadá to docela stylově, tyjo. To hodím. Já tady můžeš driftovat. No. No, já jsem vyskočil z auta. Neujížděj, tak super. Hej, Jacob tam je další, tak pojď ještě zčeknout tu další. Yes. O, Jacob, tady je plno věcí, hej. Tady je zase plno věcí, jo. Kaš. Ty tady se zlovinko, tyjo, proč tady jsou všude ty fekály, tyjo. To se mi vůbec nelíbí, Jacob. Rocket! Odis, jak pomoc! Jak jsi to... No, super, Jacob. Ty jsi nás zabil. Ty jsi nás zabil, Jacob. Hold space bar to go to the light, cože? No a já jsem zpátky v garáži. No, tak máme dobré auto. No a každopádně lidi, jako já si myslím, že pro dnešní video by to stačilo. Tady jsme se podívali na tady tuhle šílenou hru, jako vůbec třeba, jako nemám ponětí, co tady máme dělat, fakt, jako je to taková crazy hra. Ale bylo to docela zábava, neříkám nic. No každopádně, pokud se vám to video líbilo, tak určitě můžete dát like, odběr, napsat do komentářů, pokud byste chtěli nahoru ještě nějaké další video z tady té hry. No každopádně my se s váma s Jacobem rozloučíme, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau. Tchau, tchau.